ale problém je, že Rek nevidí, jako tuto to treba trošku vyklidit, jako on tu nemá žádný lepší priestor. Preto jako prostě nevidí plavca, prostě nějaký tu problém rozklidit alebo tak na druhou stranu. Ríšo, 35 minut. Žádný komentář tomu. Všechno perfektní, ano? A pojď. Hop, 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 hop. Výborně to vypil. Že nechce, Rek prý nechce. Jsem mu nabízel, že nechce, ale nechce. Malinko doprava, prosím, malinko doprava. No já tu právě tu je konec. Jo, dobrý, Super, Ríšo, paráda. Ríšo, jediný pokyn. Pokračovat tak, jak to děláš zatím. Paráda. Ještě 2 hodiny. 2 hodiny ještě. A pojď. Hop, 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 hop. Konečně úspěch, zkus přesto srovnat jednotlivé pokusy rok 99, 2002 a konečně 2. Všechny byly neúspěšné, všechny jsem končil v noci, ale v té době jsem měl oči zhruba tak o 7 kg víc, takže jsem lépe snášel chladnou vodu, tentokrát jsem byl líp připravený a byl jsem rychlejší, ale ten chlad mě boural. Zpíval jsi nějakou árii? Napadá člověka lecos, chvílema i dokonce i takovýhle věci. Většinou jako to bylo v takových chvílích, kdy to bylo pohodový. Já jsem si ten pokus chtěl užívat, říkal jsem si, bude rovná hladina, sluníčko, nic nevyšlo, jako neměl jsem to zadarmo a pokus byl dost tvrdý. Zpíval jsem si v duchu, většinou mě napadaly melodie z Porgy a Bess.
A teď vyloženě k tomu pokusu včerejšímu. Kdy byly nejtěžší okamžiky? Nejtěžší okamžik patrně byl v té druhé půlce, kdy ty proudy brání jako dostat se k francouzskému břehu a byly poměrně dost velké vlny, ty mě rozhazovaly, nalokal jsem se slané vody a potom ten poslední proud, který shodou okolností mě před 3 lety v noci zastavil, kde jsem skončil, tak jsem se dostal přesně do stejného místa a podařilo se mi ho tentokrát jako prorvat, ale hodně mě to stálo sil. A byly tam byly i potíže spojené s nižší tlakem? Byly tam potíže s nižším tlakem, to je pravda, protože ty výfukové plyny se držely dole u hladiny a měl jsem dost značné problémy, abych to ustál se žaludkem, což je někdy dost rozhodující. Pokud jako člověku je špatně a zvrací, tak se podchladí, dostaví se halucinace a většinou to končí přerušením pokusu. Při závěru, co se tě ptal, proč vlastně na takovouhle věc chceš ochoten podstoupit. Samozřejmě možná jinak odpovídá člověk, který to postupuje, aniž by uspěl, a člověk, který to postupuje a uspěje. Takže změnilo se něco v tvém názoru na kanál? Nezměnilo se nic, když jsem tady byl poprvé, tak jsem to bral buď a nebo, ale člověku se tady tahle záležitost dostane tak pod kůži, že pak mě to pronásledovalo ve dne v noci a už to člověka nepustí. Máš někde třeba i hloubi duše nějaký další bláznivý cíl? Bláznivých cílů mám hodně, ale radši s ohledem na rodinu se nebudu vyjadřovat. Spousta přeplaveb, takové jezero Titicaca nebo Loch Nesska. Typů by bylo hodně. A bychom to potrhli. Teď v tuto chvíli teda máš za sebou parádní výkon a víš o tom, že jsi se stal nejstarším Čechem, který pokořil kanál na Manč. To vím. To vím, většinou skoro všechny lidi opouští tahle myšlenka zhruba tak kolem 45 let. Co A musí? No. ideální věk podle mě si myslím je tak kolem 35, 40 let. Ale jak je vidět, jako dá se to i v pozdějším věku, nakonec nejstarší, který přeplaval La Manche, má tuším 70 let, takže nic není ztraceno. Usedlejší, tí vrstevníci by možná rádi slyšeli recept na to, jak se v takovém věku udržet v takové kondici, aby člověk byl schopen postoupit po kouře. No, já myslím, že to není problém, že pokud se na to člověk připravuje, tak že už ta příprava sama o sobě to zaručuje a částečně to člověk dělá i proto, aby ukazoval cestu těm ostatním a i svým vrstevníkům, aby si řekli, když to dokáže on, já to můžu dokázat taky.